Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tenhle ten týden s knížkou je takový průměrný na knížky, nicméně nebudeme zdržovat a jdeme na to. Jako první, tak vám řeknu něco o přečtené knížce. Bohužel ji nemám fyzicky k dispozici, protože jsem ji musela vrátit do knihovny. A musím říct, že to byla knížka, která mě docela dost zklamala. Jde vlastně o knížku Zizvený král, kterou jste mohli už vidět i fyzicky u mě, od Leigh Bardugo. Co se týká vlastně tedy samotné knížky, tak jde vlastně o příběh, nebo zaměřuje se to hlavně na Nikolé Lantzova, krále Ravky. S tím, že i knížka byla vydána nakladatelstvím Fragment, vyšla v roce 2019, má 424 stránek a o český překlad se postarala Dana Chodilová. Co se týká tedy samotné knížky, tak respektive samotné spisovatelky prvně, tak ta se jmenuje Leigh Bardugo, narodila se 6. dubna 75 v Jeruzalémě, ale vyrůstala ve Spojených státech, v Los Angeles. Studovala Yale, pracovala potom v reklamě jako novinářka a nakonec jako masérka a odbornice na zvláštní efekty. Na svém kontě má několik knih a co se týká právě Zizveného krále, tak Zizvený král to byla jedna jediná kniha, s kterou já osobně jsem měla problém. Já jsem přečetla Grishu, já jsem přečetla Šest vran. Ze série Šestky vran jsem byla odvázaná z Grishy svým způsobem taky, i když to nebylo ještě už ono, to nadšení, ale stále jsem byla odvázaná, nicméně Zizvený král prostě pro mě propadá. Tam jde vlastně o to, že Nikoli se dostává na trůn a je potřeba, aby do prázdné kasy dostal nějakým způsobem peníze, jdou tam politické intriky mezi Fjerdou ještě a Šuhanem, do toho ještě Jurdaparem. No, na můj vkus to bylo až moc překombinované, byly tam pasáže, které prostě byly nejenom že překombinované, ale i zdlouhavě natáhnuté, já jsem měla problém se začíst, takže kolikrát jsem prostě i přeskakovala ty stránky, které mě nebavily. Třeba kapitoly, které tam byly o Nině, tak mě bavily docela dost. Jiné kapitoly, prostě s těmi jsem měla šílený problém. Takže bohužel tentokrát Zizvený král prostě za mě neprošel. Pouze dvě hvězdičky z pěti. Bohužel. Já jsem s tím měla ohromný, neskutečný problém. No a jdeme na mý rozečtený knížky. Klasika, tu už tady mám skoro rok jsem se prostě nepohnula, Jennifer Hillier, Pronásledovaná. Kieraka, dcera. Aktuálně teď, co nejvíc čtu, tak je Cizinka od Diany Gabaldon. No a pak tu mám dvě rozečtené knížky, jedna od Petra May Karanténa a druhá od Uršuly Poznanský stín. No a další knížka, na kterou se chystám, je knížka od My Sheridana, Sběratel přání. No a následně tady mám některé nové knížky, a to knížku Řekes, jde od thriller od Adriana McKintyho. Knížku od Catherine Chigge, Vytoužené dítě. Další knížku od Tibora Rouda, Mona Lisa Virus. Knížku od Lizy Anselmové Život v Paříži, Můj splněný sen. Od Henka Greena Naprosto pozoruhodná věc. Na to jsem ohromně zvědavá, protože tu jsem viděla u Ohany. Tak to jsem četla přímo v angličtině, tak jsem zvědavá, co na to budu říkat. No a poslední knížka, tak ta je od Evy Bacigalové. Je to vlastně Slovenka a jsou to z edice Skutečné příběhy Slzy otců. Tak na to jsem neskutečně zvědavá. Tohle by tedy byl můj týden s knížkou. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj.